Dalším hostem pořadu Přežij historii je ředitel nakladatelství Akademia, badatel a spisovatel Jiří Padevět. Děkujeme, že jste přišel. Moc děkuji za pozvání, doufám, že se mnou tu historii přežijete. Rozhodně. My bychom začali naší klasickou rozstřelovou otázkou, jak jste se dostal k historii? Klasická odpověď, jako malý hoch. Já pocházím z pražských Nuslí, což je čtvrť, která je kousek od pankrácké věznice, kde se dělo spousta věcí, jak během války, tak během třetího odboje, nebo během komunismu, kde působila odbojová skupina Tři králové. V kostele svatého Václava Nuselském si dokonce schovávali zbraně v sakristii a kde je spousta pamětních desek z doby pražského povstání. A už když jsem byl malý kluk, tak mě táta vodil na vycházky nejen po Nuslích, ale i po Praze, ale především po Nuslích a ukazoval mi ty desky, vyprávil mi ty příběhy, vyprávil mi i o Třech králích ku podivu. A mě to začalo strašně zajímat. Četl jsem zde knížky o historii už tenkrát, byť většinou ty, co byly určeny opravdu pro děti. A samozřejmě vzhledem k tomu, kolik mi je, kde jsem se narodil a v čem jsem vyrůstal, tak samozřejmě i mým velkým hrdinou byl Julius Fučík. O tom, co bylo opravdu zač, jsem se dozvěděl až daleko, daleko později. No a tahle ta vášeň nebo láska vlastně přetrvala do dneška. Někdy, když mi bylo asi 12, tak mě vzal táta poprvé do Reslovky, do krypty. A tam mi bylo, tam jsem asi teď jako bez ní strašně nabubřel, tam jsem asi pochopil a přišel na to, že prostě tohle místo a tenhle ten příběh je jedním z největších příběhů českých moderních dějin. A nejenom kvůli těm sedmi, co tam zahynuli, ale především kvůli těm asi zhruba 300-400 lidem, co jim pomáhali. Mm-hmm. A v rámci toho spisovatel, nebo té spisovatelské činnosti, k tomu jste taky tíhl už někdy takhle odmala, nebo to přišlo až v rámci těch příběhů snahou předat nějakým způsobem? To taky začalo standardně. Na střední škole jsme vydávali surrealisticko-dadaistický časopis, jako asi většina studentů, do kterého jsem psal básně, kratičké povídky. Myslím, že dneska bych se asi k většině těch textů raději nehlásil. A to spisovatelství, já to pořád dávám do uvozovek, to spisovatelství u mě, protože si myslím, že jenom v podstatě shromažďuju fakta, sem tam z toho vypadne nějaká krátká povídka, tak začalo zhruba před 15 lety knížkou Cesty s Karlem Hynkem Máchou, což byl vlastně první z těch mých průvodců. A pak následoval průvodce Protektorátní Prahou, který se stal jako velmi prodávanou knížkou. A samozřejmě ten formát toho průvodce jsem si nevymyslel já. To je jako většina dobrých nápadů ukradené, protože jsem objevil, že Němci vydávají takové opravdu kapesní průvodce po velkých německých městech, ale i po územních celcích, jako je třeba Baltské pobřeží, na dobu nacismu. A ten průvodce vás provádí po místech, která mnohdy už neexistují. A jenom Berlín má dva, ten má jednak Berlín nacistický, jednak Berlín rozdělený. A já jsem si říkal, proč nenapsat takového průvodce po protektorátní Praze. 100 stránek mám napsaných za pár měsíců, možná i za jeden, za dva. Dám tam ta důležitá místa, jenže při tom psaní se na ta důležitá místa začala nabalovat ta v uvozovkách méně důležitá místa, ty další a další příběhy. A metoda byla teda v podstatě metoda sněhové koule valící se z kopce. A na konci byla 800 stránková knížka, která jako průvodce v reálu použitelná není, protože prostě kdo by sebou nosil, byť teda už jsem asi dvakrát viděl někoho po Praze, jak si skutečně listuje někde na nároží v průvodce a hledá to konkrétní místo. Ale úplně kapesní formát to není. Kapesní formát to rozhodně, je to formát do krosny spíš, než do kapsy. Ale ta vaše cesta k historii nebyla taková ta klasická, jak to bývá, že jde člověk většinou na gymnázium, potom jde studovat historii na filozofickou fakultu nebo třeba na pedagogickou fakultu. Vy jste vlastně jako původním povoláním nebo vzděláním jste geodet, jestli se nepletu. Jsem úplně původním povoláním geodet, což je vlastně řemeslo, které se mi líbí do dneška, byť dneska už se nekreslí mapy, tuší a redy svým perem, jak nás to tenkrát ještě učili. To opravdu strašně dávno. Ale ta vášeň pro krajinu, pro mapy, i pro mapy právě jako historický pramen mi zůstala. A myslím, že mapy jsou strašně často jako opomíjeným historickým pramenem, protože vám můžou ukázat, že ten příběh vyprávěný pamětníky třeba vůbec neodpovídá realitě, protože takhle ta vesnice v Tuchy nevypadala, ten most tam ještě nestál, nebo naopak už byl po náletu zbořen. Takže mapy jsou podle mě strašně důležitý historický pramen. A potom jsem studoval pedagogickou fakultu, tu jsem nedostudoval v roce 1988
a pak jsem si později doplnil vzdělání manažerské. Uh-huh. Takže vlastně vystudovaný historik vůbec nejsem. To je potřeba zdůraznit v tomto pořadu, aby nedošlo potom později k nějakým nepříjemnostem. Ale historie je prostě můj koníček, moje vášeň a pevně doufám, a doufám, že to nebude znít na myšlení, že se snažím k ní přistupovat strašně pokorně a to, co zjistím, se snažím předávat. No, mně to přišlo hrozně zajímavé, vlastně, jak byste mě zdůrazňovali, ještě když jsme si psali, že jako, si vím, že nejste historik. My jsme o tom vedli ještě takovou diskuzi s Barčou ještě před natáčením, že jsme si vlastně říkali, jako, kdo to teda ten historik vlastně, jakože my sami bychom se asi taky za historiky ještě jako nedokázali nějak označit, protože si myslíme, že ten historik za historikem má stát nějaké činy, respektive třeba nějaké publikační aktivity a tak podobně. A dnes jako v té společnosti, když jsme třeba volební letáky, tak hodně lidí tam má jako na, že historik, ale když se podíváte třeba na nějakou publikační činnost, tak je to nula. Tak je to vlastně nula. A jo, takže ono to je asi dost takový ošemetný, koho lze a nelze tak označovat. Já myslím, že v Čechách je docela obvyklé a možná to máme z té rakousko-uherské tradice, že je důležitý diplom. To, co jste vystudovali, tím se můžete ohánět, ale ta reálná práce je vlastně velmi často někde úplně jinde. To rozhodně, jo. A kde jste se naučil potom to jakoby historické řemeslo, když to tak řekneme, protože si myslím, že navzdory tomu teda, že nemáte to akademické vzdělání v oboru historie, tak i v rámci historické obce dost lidí vás za historika považuje, nebo respektive jsou pak třeba překvapený, když zjistí, že historik nejste. Takže to asi neděláte úplně špatně. To opravdu nebudu posílat, já to musím posílat čtenáři a skuteční historici. Tak kde jste se vlastně jako naučil to řemeslo? Tak jednak praxí, jednak od kamarádů historiků, kteří se podělili o zkušenosti. Nejdřív jsem se naučil psát poznámky pod čarou ve Wordu a pak už to šlo v podstatě samo. To je základ, to je pravda, poznámky pod čarou. No, no, do jisté míry je to dost taková intuitivní práce, bych řekl, jako samozřejmě práce s prameny, nějaké zasazování do kontextu, ale třeba to 20. století, jak vy ho chápete? Chápete ho spíše jako vykládání skrze příběhy lidí, nebo spíše nějakou historickou analýzu, metodu? Vy to máte spíš přes ty příběhy lidí? Určitě. Vy jste řekl práce s prameny, a ta práce s prameny musí být vlastně určitě ve 20. století, musí být strašně opatrná, protože řada těch pramenů je sepsána nebo vznikla prostě pod tlakem různých tajných policií. Byť třeba já osobně bych víc věřil výslechovým protokolům gestapa, protože to se snažilo opravdu zjistit, co ten člověk reálně provozoval jako odbojovou činnost, než výslechovým protokolům státní bezpečnosti, které byly evidentně vyfabrikovány a ten člověk buď to dělal něco úplně jiného, nebo třeba nedělal vůbec nic. A já se snažím historii rozhodně vyprávět přes příběhy, protože se domnívám, že ten příběh je, ten lidský příběh, je něco, s čím se může ten vnímatel ztotožnit, ať už je to čtenář nebo divák krvavých let nebo temné doby, tak spíš se ztotožníte s příběhem člověka, který je vám třeba věkově blízký nebo který je ze stejného města, dokonce třeba ze stejné ulice, než abyste se ztotožnil s nějakým suchým textem plným historických dat. Já jsem měl někdy před asi 5 lety přednášku na univerzitě v Olomouci a bylo to vlastně o tom, jak právě zpřístupňovat historii. A já jsem udělal takový malý experiment a vlastně těm, co tam seděli, jsem nejdříve přečetl o jedné události a konkrétně to byl masakr na Švédských šancích. Tak jsem jim přečetl vlastně to krátké slovníkové heslo z krvavého léta. Pak jsem jim přečetl povídku, která se téhleté události týká, a pak jsem jim pustil krvavé léto na toto téma. A pak jsem se zeptal, koho, který ten to, co jsem předvedl, koho jako to zasáhlo. Mm-hmm. Takže ten text, ten holý text té knížky, ta fakta zasáhly asi 2 lidi, ta povídka zasáhla, dejme tomu, 20 lidí a to video zasáhlo 50 lidí. Mm-hmm. Takže ano, zase žijeme prostě v době obrazu, kdy pro spoustu vnímatelů je ten obraz daleko přijatelnější formou, než si o tom přečíst, byť třeba jenom článek, natož pak knížku. To video trvá 5-10 minut, takže i, a teď se nechci nikoho dotknout, i středoškoláci udrží pozornost. Mm-hmm. A možná si určitě ne všichni, ale někteří si možná začnou o té události zjišťovat další informace.
Takže to chápete spíše jako takový rozcestník k dalším informacím třeba přesně i... tak. Přesně tak. Já dokonce říkám, že vlastně, když se někdo ptá, jak já mám rád knihy, tak nejradši mám knihy, které vedou k dalším knihám. Takže u toho videa to vlastně asi funguje velice podobně. A u tohle bychom se možná chvíli zastavili, protože my otázku popularizace se snažíme taky zabývat, snažíme se zjistit, jak by se historická věda měla změnit tak, aby ji společnost dokázala akceptovat nebo akceptovat spíš nějakým způsobem brát víc v potaz, jak by se třeba výstupy měly popularizovat a právě to video, to se nám zdá vlastně jaký nejlepší způsob. Samozřejmě asi ne všechno úplně lze do nějaké takové podoby předělat, ale podle mě je tady kupa různých příběhů, různých odborných knih, který nikdo neotevře už na základě toho, že je odradí byť název a nebo ty nebo rozsah, poznámky počaru nebo rozsah, ale je tam kupa těch zajímavých příběhů, pokud se z nich jen vytáhne ty momenty, tak to může dokázat zasáhnout, no. A mě ještě přišel hrozně zajímavý ten rozsah. My jsme teďka zkoušeli naši jakou prvotinu, kdy já jsem zkoušel ve Vídeňském hřbitově hledat českou stopu a právě jsem se taky dostal nakonec s tím 6 minutám poměrně intuitivně, že nakonec to z toho nějak vyplynulo. To je asi teda taky velmi důležitý, jak byste říkal, jak udrže pozornost. Protože my, když se podívám... Že pokud ten příběh, pokud přednášíte, tak vidíte, že po těch 40 minut, ona ta vyučovací hodina má svůj smysl, těch 45 minut. Vidíte, že i to dospělé publikum, ne, že by se začalo nudit, ale prostě už je těch informací moc. Čili já třeba používám na besedách, na přednáškách téměř standardně prostě maximálně 50 minut mluvím já, nebo dejme tomu i s nějakými drobnými vstupy z publika a pak dávám prostor pro diskuzi. A nebo je to, a což je třeba mně příjemnější, je to od začátku diskuze. Je to vlastně rozhovor třeba mě s někým, ale už do toho může zasahovat to publikum. Prostě mám raději dialog než monolog. Rozhodně. A pokud se bavíme o té popularizaci, tak popularizace vědy, vědy obecně, teď se nebavíme vůbec ani jenom o historii, vědy obecně je podle mě naprosto zásadní záležitost moderní společnosti a naprosto opomíjená jak státními institucemi, které by do tohoto měly podle mě investovat, tak dokonce i některými vědeckými institucemi. Protože pokud mluvím s vědci, kteří dělají popularizaci, tak většinou říkají, no já to vlastně dělám tak jako ještě ke své práci navíc, nemám za to žádné peníze, žádné vědecké hodnocení, to se nepřináší. Já když napíšu popularizační článek do běžného časopisu, který si koupí člověk v běžné trafice, tak z toho nemám vůbec nic. Když napíšu článek do impaktovaného časopisu, tak z toho mám body. Takže ti vědci, kteří popularizují a kteří dobře popularizují, na to i je potřeba asi určitý talent. Prostě sdělit to, co je vlastně běžnému publiku nezdělitelné, taky není úplně legrace. Ale většinou to jsou nadšenci. No, a prostě pokud něco dělají jenom nadšenci, tak to je sice skvělé, ale je to pořád málo. A jako nevím jakým mechanismem prostě dostávat vědu, dostávat ta tvrdá data do společnosti, aby jsme tady pak neměli lidi, kteří si opravdu myslí, že je země placatá. Nebo že tady je, že tady jsou někde v podzemí nacistické letající talíře. Takže vlastně dost do velké míry asi to stojí hlavně na tom, že ty lidi, co dělají tu popularizaci, tak to vnímají jako nějaký poslání. Určitě, svoje. Rozhodně. A máte třeba, víte třeba, jak to funguje v zahraničí? Jako jestli v tomhle směru třeba je tam nějaký vzor pro nás, který by se tady dal uplatnit, nebo myslíte si, že to je dost podobný? Jak... Já myslím, že to je všude v podstatě všude podobné. A myslím, že u nás třeba, jako se, abych jsme jenom nenadávali, tak myslím, že třeba Česká televize konkrétně dělá povedu strašně moc, protože podívejte se po evropských televizích, která televize má prostě hodinový pořad o vědě. Žádná. Ani britská BBC prostě nic takového nemá. Takže zase jako nejsme na tom úplně špatně a dokonce si myslím, že z těch zemí postkomunistického bloku jsme na tom vlastně asi nejlépe. By třeba Poláci dovedou svoji historii popularizovat daleko víc než my. Ale Poláci mají taky ke své historii daleko jiný vztah, než máme my k té naší. A s jakýma reakcemi jste se třeba setkával na tuhletu popularizační činnost? Třeba setkal jste se i s negativní reakcí z odborné veřejnosti, když to takhle řekneme? Já myslím, že jako do očí mi nikdo nic neřekl. Možná, že nesetkal, možná, že byla. Asi takhle. Rozhodně jsem nikdy u
krvavých let ani temné doby nečetl ty komentáře, protože to prostě nemá cenu, to je jenom ztráta času, nic jiného. Setkal jsem se s několika připomínkami od třeba místních lidí nebo od pamětníků, že to mohlo být trochu jinak, nebo že jsem se v něčem zmýlil, což jsem třeba i v některých případech samozřejmě uznal. Stalo se nám několikrát spíš asi produkci, než mě, že tam, a já jsem to špatně zkontroloval, že jsme třeba u někoho zaměnili fotografii, že to prostě byl někdo jiný, což se naštěstí v tom videu dá opravit. Ale ty reakce třeba i na ulici byly vesměs pozitivní. Dostal jsem se několik obzvlášť podílech o vyhnání sudeckých Němců. Maily občas, že jsem slouha Landsmannschaftu a podobné legrace. Po dílech o mašínek jsem dostal taky několik mailů, že prostě budu viset a takové ty věci. Ale z toho si nesmí člověk nic dělat. A ty reakce jsou v 95% velmi kladné. Takže platí to i třeba právě u tak kontroverzních témat, jako je vyhnání Němců, že spíš jako převažují ty kladné. Já si myslím, že dnes už ano. Myslím, že je to rozhodně od třeba 90. let obrovský posun, že už většina lidí vnímá tu událost. Myslím, že většina vlastně dneska vnímá neutrálně. Že se to prostě stalo. Mm-hmm. A nedá se to odestát samozřejmě. Myslím, že jsme se všichni za všechno ve střední Evropě už v podstatě omluvili, možná kromě Maďarů, kteří zase touží po velkém Maďarsku. Ale to, a teď vůbec nevím vlastně, o čem mluvím, střih, nebo ne, vyhnání Němců. To vnímání je podle mě daleko lepší, než bylo. A samozřejmě jsou tady lidé, kteří to budou pořád roztáčet, jsou tady extremistické strany, které jako neustále hledají nepřítele a jako ti sudeťáci, co chtějí zpátky ty chalupy. No tak, když se mezi tím už je chtějí i migranti, takže možná o ty chalupy bude ještě nějaká bitka mezi sudeťáky a migranty. Já to slovo sudeťák používám samozřejmě jenom v tom kontextu těch nadávek, jinak já ty lidi, kteří byli vyhnáni, označují většinou jako české a moravské Němce. Což už samo o sobě některým lidem stačí k tomu, aby se rozčile, aby mi rupla cévka. No tam jako, tam už je to hrozně tenkej let, jak u tohohle, že tam můžete říct něco trochu jinak a už nějakou skupinu už tím urazíte. Střeše, ale obecně to 20. století, byť od těch 40. let. A první republika se mi zdá, že ještě tak trochu... Tu si zase strašně idealizujeme. Ta idealizujeme, no. My teďka tady právě v Novém Městě píšeme knížku o Novém Městě o éře první republiky a tam právě na to narážíme jako neustále, jo, že prostě... Já jsem si k tomu vyhánění jsem si udělal takovou poučku, která si myslím, že to vlastně velmi dobře charakterizuje, byť není úplně přesná. V 45. roce vyháněli lidé jiné lidi, kteří volili v roce 35 Henleina a ti lidé, kteří je vyháněli v roce 46, volili Gottwalda. A to je podle mě jako naprosto uzlovej paradox českých moderních dějin, že tady to zlo vlastně je neustále přítomno, akorát mění tváře a uniformy. No, já v rámci ty otázky, když jsme se ptali, jestli máte třeba i negativní nějaký komentáře z odborné veřejnosti, tak se mi zdá, že xkrát z řad historiků, mnohých historiků přichází jako negativní, že ty dějiny popularizují lidé, kteří jako je nemají třeba přímo vystudované, nebo to jsou novináři, nebo nadšená veřejnost. No ale jako právě nikdo z těch historiků jako moc nevystoupí z nějak z té řady, že by šel někam takhle prezentovat, udělal něco k tomu. Takže to si právě taky domníváme, nebo jsme rádi, že jste to říkal, že si myslíme, že právě tam je ta cesta, jak ty dějiny dostávat k lidem a ty instituce by do toho měly investovat. No, že to je... A přitom zrovna historie jako potřebuje neustále popularizaci, potřebuje připomínat, jak to bylo, potřebuje připomínat, že jsme selhali, že jsme zvítězili oba tyhle ty póly. Ale myslím zase, že jsou historici, kteří pro tu popularizaci dělají strašně moc, jako třeba Petr Blažek nebo Michal Stehlík. Jako rozhodně jsou tady lidé, kteří vstupují do veřejného prostoru a kteří do něj přinášejí obrovskou sumu cenných informací. Mm-hmm. Jo, to rozhodně. Jako v tomhle ta doba se určitě posouvá. Přepište dějiny, třeba to je parádní pořad, který
který dost i naráží na tu aktuální situaci, jak se pracuje s dějinama, takže to určitě to určitě skvělý. No. A ještě by mě třeba zajímalo, co je pro vás třeba příjemnější pro psaní? Je to ta literatura faktů, nebo to jsou povídky? Případně, jestli to nějak dokážete vyvažovat? Já to nevyvažuju, já většinou píšu, když si sednu a píšu, nebo dokonce, když si lehnu a píšu, když píšu na notebooku, tak píšu ty kroniky nebo ty průvodce, prostě to, ty tlusté knihy. A při psaní těch velkých knih vznikají, já tomu říkám, odřezky nebo špony, vznikají vlastně, napadají mě ty příběhy těch povídek. Čili jako abych si sednul a řekl si, tak teď napíšu povídku a začnu přemýšlet o tom vlastně jakou, tak to není. Většinou to je tak, že píšu nějakou z těch větších knih a říkám si, no tenhle ten osud je zajímavý. A co asi ten člověk prostě dělal ten den ráno, než ho večer zastřelila Státní bezpečnost. Takhle o tom jako 2-3 dny přemýšlím, pak se mě o tom začne třeba i zdát. No a pak ze mě vypadne za 5 minut ta povídka. No, ale ten proces toho utváření povídky v hlavě prostě nějakou chvíli trvá. A určitě to není tak, že bych si sedl a napsal prostě za víkend povídkovou knížku. To rozhodně ne. Ty povídky vlastně vznikají, ta jedna povídka vzniká rychle. V podstatě, když ji začnu psát, tak už to pak nezměním. Možná potom redaktor nakladatelství. Ale rozhodně to není tak, že by jich vzniklo třeba víc najednou. Čili ta povídková knížka, než vznikne, než se těch 50-60 povídek dá dohromady, tak to trvá třeba rok. Jenom jsem se chtěla právě zeptat, jak teda jakoby probíhá ta vaše práce na těch průvodcích, že teda nejdřív vás napadne jako téma, který byste chtěl zpracovávat a potom k tomu dohledáváte v archivech ty jednotlivé příběhy, nebo právě se k tomu dostanete třeba skrz nějaký zajímavý příběh a řeknete si, tak teď na to právě budu nabalovat i další, nebo... Já už jsem vlastně ty průvodce jsem v podstatě uzavřel, protože nechci jít do modernější historie od toho roku 1956, kterým končí stalinistická Praha. Uvažuji v hlavě o průvodci, který by se jmenoval Krvavý počátek nebo Krvavý začátek a bylo by to vlastně Československo od roku 1918 do roku 1920. Československo, čili i boje na Slovensku s Maďary, boje na Těšínsku s Poláky, boje s Němci na Chebsku a na dalších lokalitách. Ale to je zatím jenom opravdu velmi mlhavý nápad a mám co psát tak na 3-4 roky dopředu, takže Bůh ví, jestli se toho dožiju. Ale vzniká to většinou tak, že opravdu chci popsat nějaké historické období nebo nějakou lokalitu. Průvodce jsem trošku upozadil, čili velký průvodce, kromě tohohle, který jsem zmínil, a to fakt jenom nápad, možná už žádný nebude, možná budou malí průvodci, láká mě průvodce třeba po nacistických popravištích v protektorátu Čechy a Morava, což by nebyla velká knížka, ale myslím, že některá ta místa jsou vlastně dneska už skoro zapomenutá, je potřeba je přiblížit. Láká mě průvodce, který se pracovně jmenuje Ozbrojené střety s komunistickou mocí, kde by právě nebyli jenom mašíni. Ale teď se soustředím na psaní kronik. Byť vlastně zase už píšu v podstatě tu poslední, kterou jsem si naplánoval, protože už vyšla kronika druhé republiky a kronika protektorátu. Teď v září vyjde kronika třetí republiky, což si myslím, že je období, které bude pro spoustu lidí taky vlastně velkým překvapením, co všechno se tady dělo. A rozepsanou mám kroniku, pracovně se jmenuje Kronika komunistického teroru, čili je to Československo 1948 až 53, ale samozřejmě tam nebude jenom ten teror, bude tam třeba, co vycházelo za knížky, jaké byly premiéry v kinech, jaké byly premiéry v divadlech a co se dělo ve veřejném prostoru obecně. Já jsem četla, že vlastně pro vás je třeba mnohem jako depresivnější období těch 50. let, než třeba období té německé okupace v Československu. Tak mohl byste to třeba rozvést, jako v čem to vnímáte jako horší období, nebo možná právě depresivnější období, než tu německou okupaci? Je to období, které jsme si, teď mluvím o tom období 1948 až dejme tomu 1956, možná dokonce 1960, že komunisté zrušili poslední koncentrační tábor na Jáchymovsku v roce 1963, čili v době, kdy už nastávalo takové to, jak se říká, uvolnění. Je to doba, kterou jsme si způsobili sami daleko víc než ten protektorát. Je to doba, kdy
kdy ten nepřítel byl člověk, s kterým jste mohla ještě před týdnem prostě sjet v hospodě, nebo s kterým jste chodila na základní nebo na střední školu. Já myslím, že i pro ty účastníky třetího protikomunistického odboje bylo daleko horší střílet po těch SMBácích, protože věděli, že to může být někdo, koho třeba znali, než po tom nepříteli, který je importován, který mluví jinou řečí, který prostě vyznává úplně jinou ideologii. A ono je i tragické, že vlastně ten komunistický režim ve svém úplném počátku, kde to bylo bezesporu jako krvavý totalitní režim a jako jiná definice mě opravdu nenapadá, tak likvidoval elity, úplně všechny, to znamená likvidoval i levici. Likvidoval sociální demokraty, likvidoval národní socialisty. A tihle ti lidé, kteří si třeba ještě v únoru 48 mysleli, že to nějak dopadne, že to dopadne sice možná nějakou ústavní krizí, ale třeba Edvard Beneš jmenuje úřednickou vládu nebo něco takového, tak už druhý den najednou stáli prostě třeba před hlavněmi půšek lidových milicí, nebo je zatýkala státní bezpečnost, anebo už velmi rychle prozíravě prchali ze své vlasti, do které už se třeba nikdy nevrátili. Takže je to horší jednak proto, že jsme si byli nepřáteli sami sobě. Jednak proto, že brutalita státní bezpečnosti si rozhodně nezadala s brutalitou gestapa, možná byla ještě větší. A je to taky proto, že ten protektorát je pro nás dneska uzavřená kapitola 6 let, kterou nějakým způsobem zkoumáme, o které se píší romány, natáčejí filmy. A to období komunistické vlády, a teď mluvím o tom období až do listopadu 89, je něco, co většina z nás, vás už ne, ale většina z nás starších, nějakou část toho zažila. A nějakým způsobem to musela přežít. A nějakým způsobem se k tomu vlastně dodnes staví. Čili není to pro, ten komunismus pro nás není uzavřená kapitola, jako je pro nás uzavřená kapitola ten protektorát. Mm-hmm. I proto je to horší, že vlastně ty stíny dopadají pořád až do současnosti. Mě takhle, když tady přednášíte ty vaše názory, napadá, jak pohlížíte na to, jak se třeba ve veřejném prostoru manipuluje s těmi dějinami politici a takhle. Vy jste poměrně aktivní komentátor různých České slovo komentátor. Komentátor různých výroků a tak podobně. Jak třeba na to nahlížíte? Je něco, co vás opravdu jako vytáčí, když někdo používá? Vytáčí určitě ne, protože to už bych byl po třech infarktech a měl bych tři bypassy, takže jako vytočit se rozhodně nenechám, ale je pravda, že v českém veřejném prostoru je, a teď mluvíme opravdu o politicích, ale zase ne o všech, aby jsme negeneralizovali, tak je tolik sprostoty, tolik nenávisti i k těm dějinám vlastně. A tolik lži, že už jako je velmi těžké to komentovat. A vy jste tady zmínil, přepište dějiny, kteří se občas v některém z těch dílů věnují nějakým výrokům, ať už to je o Okamury nebo dalších fašistů a extremistů. A ti lidé naprosto nedodržují pravidla ničeho. Ti jsou schopni lhát a zase lhát. A samozřejmě pro jejich příznivce tím pádem tu historii zase a zase zkreslovat. A vzhledem k tomu, že ta historie byla zkreslovat, a to je ještě k tomu období komunismu, se vlastně zároveň vracím, byla tady 40 let zkreslována historie. Zamlčována, překrucována, zkreslována. A dostali jsme se do takových paradoxů, a to je, myslím, zase taková jako ukázka české moderní historie, že historik Karel Bartošek, jeden z autorů Černé knihy komunismu, slavné, tak je zároveň autorem, spoluautorem s dalším historikem Karlem Pichlíkem knihy, a teď nevím, jestli ten název řeknu úplně přesně, Zločinná role amerických imperialistů v západních Čechách v květnu 1945, která vyšla někdy na začátku 50. let a v které skutečně které dva historici tvrdí, že Američané v západních Čechách znásilňovali ženy, zabíjeli malé děti a kradli, na co přišli. Byť to spíš platilo samozřejmě o Rudé armádě na té druhé straně té demarkační linie. Takže to překrucování se nám vlastně pořád vrací do toho veřejného prostoru. A každý z těch politiků, kteří tohle používají, si zřejmě myslí, že historie je prostě nějaká taková jako agitační nástěnka, na kterou můžou přilepit cokoliv.
Já si vzpomínám na volební kampaň a byla to bohužel ODS, ještě zavedení Václava Klause, kdy byla Praha polepena plakáty, na kterých skutečně se jako zvedal spár nad Českou republikou a ty plakátky byly černožluté a ten spár byly právě ti sudečtí Němci, kteří chtějí vrátit ty chalupy. Příjemně mi překvapila prezidentská kampaň, možná to bylo v úvozovkách díky válce na Ukrajině, díky ruské agresi proti Ukrajině, že v téhle té prezidentské kampani vlastně sudetská karta vůbec nezazněla. A jsem tomu rád. Možná jsme tím tu historii vlastně symbolicky trošku konečně uzavřeli. To jsem se právě chtěla zeptat, i pak napadlo mě to už v souvislosti, jak jsme se bavili vlastně o vyhánění Němců, o tom tématu. Tak vy už jste teda i to říkal, že si myslíte, že už ten postoj české společnosti obecně je takovej už spíš jako neutrální, že prostě jsme jako respektujeme to, že jsme ochotní uznat, že se to stalo. Ale pořád jako není to zas tak dávno, co tyhle témata dokázaly třeba vyhrávat volby nebo ovlivňovat prostě významným způsobem volební výsledky. Tak myslíte si, že už jako jsme zatím, že už konečně přišla doba, kdy vyhánění Němců nebude prostě téma, který by tímhle způsobem dokázalo zamíchat prostě karty? Já myslím, že jsme zatím na celostátní úrovni. Ale na regionální úrovni, dejme tomu v krajských volbách v severních, západních Čechách, to podle mě ještě roli hrát může, když tu kartu někdo vytáhne a třeba SPD a možná i ANO ji určitě vytáhnou, nebo určitě, podle mě určitě. Ale v každém případě znovu, já si myslím, že to je záležitost, o které se už mluví ve veřejném prostoru, nemluví se v ní zase tak konfliktně, jako se mluvívalo. Ale problém jsou pro ty regiony. Já si myslím, že na těch místech, kde se staly především ty velké masakry, by měla být nějaká pamětní deska relevantní, která skutečně řekne, proč tam ti lidé byli zavražděni, kolik jich tam bylo zavražděno. Ty pamětní desky někde už jsou, ale většinou mají nějaký neutrální text nevinným obětem války, byť už válka nebyla samozřejmě, nebo něco takového. V Postoloprtech na hřbitově deska, kde se ani nepíše o počtu obětí, ani se vlastně pořádně neříká, že to byli Němci. Že tam je něco jako nevinným obětem tehdejších událostí takový velmi neutrální text. I přesto, co já vím, tak byl velký problém to na radnici Postoloprtské prosit, aby tam vůbec nějaká deska byla. A pokud se budou lidé v regionech tvářit, že se něco takového nestalo, tak se z toho v těch regionech nevyhrabou. A třeba jako v Lanškrouně na náměstí prostě žádná, kde probíhal ten takzvaný partizánský soud, kde se teda místní Němci byli topeni v požární nádrži, která už tam naštěstí není, tak tam třeba žádná připomínka vůbec není. Je na hřbitově, ale přímo na tom náměstí ne. Já si myslím, že z těch připomínek je spíš méně než víc. Rozhodně nejsou ani na všech místech, kde se něco takového stalo. Napadá vás třeba nějaké téma, které třeba není tolik známé, ale myslíte, že by veřejnost o něm měla vědět, případně nějaká událost, cokoliv? V souvislosti s vyháněním Němců? Musí to být v souvislosti, může to být třeba i s odbojem? Já si myslím, že se tváříme, a teď nemluvím o profesionální historici, že se tváříme všichni, i veřejnost, že vlastně tu moderní historii známe a víme, co se stalo v roce 68, co se stalo v roce 38, v roce 45, ale že těch příběhů, které jsou zapomenuté nebo pozapomenuté, těch odbojářů, kteří by si zasloužili naši pozornost, ale i těch zrádců, kteří by si zasloužili naši pozornost, jsou pořád určitě desítky, možná stovky, možná dokonce tisíce, kterým je třeba věnován jeden malý článek v regionálním časopisu Zaplať pánbůh za to, a kteří by si opravdu zasloužili celostátní pozornost. Temná doba se teď už nenatáčí, možná zase bude, ale já mám udělaný plán, kde bych prostě dal dohromady během pár dnů dalších 100 dílů. Čili pořád by bylo o čem natáčet. A už neplánujete natáčet? Já plánuji, ale zatím na to nemám nikoho, kdo by to se mnou natáčel v tuto chvíli. Takže materiál je? Materiál určitě je a jeho strašně moc. To jsem se právě chtěla zeptat na nějaké plány do budoucna v tomhle směru, právě skrz natáčení nebo co se týče publikační činnosti právě, tak vy už jste o něčem mluvil, tak jestli třeba konkrétně teda můžete zmínit, jako na čem třeba teď přímo pracujete?
Pracuju na té kronice komunistického teroru, což mi ještě určitě nějaký čas zabere, bude to asi velmi obsáhlá publikace. Z toho mi zase padají ty špony povídek, čili bude knížka povídek na téma třetí protikomunistický odboj, což si myslím, že by mohlo být jako hodně edukativní, protože bych tam zase chtěl vlastně ke každé té povídce připojit malý medailonek, jakou událost zobrazuje. Všechny ty povídky budou zase na základě reálných postav a reálných událostí. Pak začínám pracovat na knížce, která by měla být průvodcem, vlastně, čili vrátím se ještě trošku k průvodcům po zaniklých německých vesnicích, zaniklých z důvodu vyhánění právě nebo z důvodu budování vojenských prostorů, což většinou jako rychle následovalo, což taky asi nebude úplně malá knížka. A pak bych jednou taky chtěl napsat román, je to asi až v důchodu. Až bude víc času. My jsme se tady několikrát opřeli o téma mašínů. Myslíte, že byste to mohlo třeba nějak posluchačům přiblížit, o co se konkrétně jedná, jak se na to pohlíží? Tak já začnu ze široka trošku, protože mě právě štve, když se mluví jenom o mašínech. Hmm. Ne, že bych činnost té skupiny nějakým způsobem odsuzoval, byť nejsem si, jestli bych některé ty činy, které oni provedli, jako sám tímto způsobem dokázal, to rozhodně ne. Ale za prvé, my řeči o mašínech neustále vytrháváme z kontextu doby. Vytrháváme z toho, že oni působili v době, kdy tady skutečně vládl brutální represivní komunistický režim, který potíral každého, kdo si myslel něco jiného. Kdy byly zavřené hranice. Kdy tady vládla prostě jedna ideologie, jedna strana, která se opravdu ke svým občanům chovala, jako by s nimi byla ve válečném stavu, aspoň s některými. A pak se bavíme, se vedeme řeči o mašínech a nevedeme řeči o skupině Hory Hostýnské, nevedeme řeči o skupině Světlana, nevedeme řeči o skupině Černý lev 777, nevedeme řeči o různých malých odbojových skupinách, které třeba provedli jeden, dva, tři odbojové činy nebo chvilku vydávali nějaký časopis a pak byly dekonspirovány a ty lidé byli pozatýkáni a odsouzeni k mnoha letým trestům vězení nebo dokonce k trestu smrti. Takže já bych si strašně přál, ale určitě to nezvládnu nikdy sám, aby ta diskuze o třetím odboji, máme dokonce historiky, kteří tvrdí, že žádný třetí odboj vlastně neexistoval. Aby ta diskuze o třetím odboji, který podle mě tedy zásadně existoval, aby byla daleko širší než odbojová skupina Bratří Mašínu. A čím si to vysvětlujete, že teda jenom ta skupina Bratří Mašínu je tak všeobecně známa? Jednak je mediálně vděčná. To za prvé, začal to jeden z dílů propagandistického seriálu 30 případů Mera Zemana a dodnes má spousta lidí tento obraz Mašínu vlastně v mysli. Jednak jí znají komunisté, kteří neustále využívají vlastně k propagandě, jak jací ty funkcionáři v podstatě byli chudáci. A jednak Mašíni a Milan Paumer si dovolili to přežít. Což si myslím, že ty odpůrce odporu proti totalitě vlastně na tom dráždí nejvíc. To je většina těch ostatních odbojářů, skončila na popravištích nebo v emigraci nebo v kriminálech. Mašíni to přežili a dokonce se v 90. letech k tomu vrátili a veřejně se k tomu vyjadřovali. A já si dělám takový test taky na besedách a na přednáškách. Tam se, kdo zná Mašíny, tak většinou se přihlásí skoro všichni. Někdy dokonce ne úplně všichni, většinou skoro všichni. A to je publikum, které už přijde prostě na přednášku nebo na besedu o moderní historii. A pak se zeptám, kdo zná Štěpána Gavendu. A většinou to jsou jeden, dva, tři lidé, což je podle mě strašně málo. A ten člověk je podle mě jako esencí protikomunistického odporu. Byť to byl úplně normální kluk, který neměl žádné vzdělání. V podstatě byl vyučen snad za strojním zámečníkem. Ale který byl nastaven, a zase nebyl to úplně černobílý hrdina, ale byl nastaven morálně tak správně, že by se podle mě o něm měli děti učit už na základní škole. A to by měl být třeba ten symbol odporu ve veřejném prostoru. Je to asi problém, no, že se recyklují ty témata, které jsou mediálně. Přesně tak.
mediálně. A ono to ku podivu funguje opravdu takhle v tom mediálním prostoru, to je třeba i u Krvavých let. Ty díly, které popisovaly nějakou událost jako velmi známou, jako třeba Antropoid nebo právě Mašíny, tak měly větší sledovanost než ty díly, které popisovaly něco méně známého nebo dokonce úplně neznámého. A mohl byste třeba vypíchnout nějaký příběh, který, já vím, že jste jich jako nashromáždil strašné množství, že asi těžko z toho vybrat jeden konkrétní, ale myslím si právě, jak jsme se bavili, že ty příběhy prostě táhnou, to je asi něco, s čím se člověk spíš dokáže stotožnit s nějakými suchými historickými fakty, ale tak jestli je nějaký příběh, který byste dokázal třeba teď nějak stručně odprezentovat, který vám přišel třeba zajímavý v rámci toho vašeho výzkumu, o kterém se třeba musel být natočen nebo nemusel být natočen? Nemusel, to záleží asi na vás. Byli natočeny oba. Mě třeba fascinuje příběh převaděče Alojze Sutého, což byl jeden z těch mnoha lidí, kteří převáděli lidi přes Šumavu a který nakonec skončil na komunistickém popravišti, který se při zatýkání bránil a museli ho postřelit, prostě, aby vůbec pustil zbraň. A zase, který byl úplně normální člověk a prostě začal bojovat proti zlu. A zase skoro nikdo ho nezná, snad ho znají prostě v tom regionu, aspoň snad ho znají aspoň na Šumavě. Já jsem byl přímo u toho statku, kde ho zatkla Státní bezpečnost a taky nemá tam pamětní desku, což je podle mě hrozná škoda. Pak je to příběh, který je kontroverzní. Ano, některé ty odbojové příběhy jsou kontroverzní, ale to se týká i druhého protinacistického odboje samozřejmě, protože pokud žijete v lese, tak občas musíte sejít k nějaké usedlosti a tam si prostě vzít jídlo. Někdy za něj zaplatíte, někdy za něj nezaplatíte. A to je příběh vojenského zběha a Františka Slepičky, který v 50. letech působil na Sedlčansku jako protikomunistický odbojář, nicméně on se teda vydával za agenta západních zpravodajských služeb, což neodpovídalo skutečnosti. A řada lidí na tom Sedlčansku na něj nevzpomíná v dobrém, protože on vlastně zavinil zatčení mnoha sedláků, ty komunisté tu jeho činnost použili k tomu, aby si urychlili kolektivizaci v tom regionu. Takže i někteří ty sedláci to odnesli smrtí. A Slepička přesně u některých lidí si pomoc vyloženě vynucoval, třeba i ze zbraní v ruce. Nicméně zase je to člověk, kterému se podařilo, a možná zatím něco je, ale vlastně dokumenty o tom relevantní nejsou, kterému se podařilo vlastně 4 roky žít partizánským způsobem života uprostřed 50. let, až nakonec byl zastřelen při přestřelce s komunistickým funkcionářem, který byl ozbrojen. Takže to je jako příběh skoro nahraný film. Ale jako pro mě je opravdu zásadní příběh ten Štěpán Gavenda, který by si zasloužil minimálně televizní seriál nebo celovečerní film. A mohl byste teda nějak stručně představit Štěpána Gavendu? Štěpán Gavenda byl člověk, který se narodil na Moravě, vyrůstal s babičkou, protože matka ho v podstatě odložila, vyučil se strojním zámečníkem a za války byl totálně nasazen. Z toho totálního nasazení utekl, strávil nějaký čas v partizánské skupině, kde byl raněn a do konce války si léčil zranění nohy. Po válce se odstěhoval na Chomutovsko a pracoval jako dělník na stavbě a na té stavbě taky došlo k nějakému pracovnímu úrazu a v roce 46 nebo 47 se léčil z toho úrazu v nemocnici, tam se seznámil s německou ošetřovatelkou, která z mě neznámých důvodů nebyla odsunuta. Zřejmě jsme potřebovali zdravotnický personál a začali spolu žít, což už samo o sobě v té době byla poměrně velká frajeřina. A Gavenda začal ještě před únorem převádět Němce, kteří se chtěli vrátit nebo kteří naopak chtěli pryč. A těsně po únoru, během roku 48, ho za to chtěla zatknout bezpečnost. A jemu se podařilo utéct, dokonce ještě vysvobodil 2 své známé, které už mezi tím ta bezpečnost zatkla a utekl za hranice a tam se dal teda do služeb, tam skončil v tom jednom z těch uprchlických táborů a vracel se do Československa, ale nevracel se zpočátku jako agent chodec, což není pejorativní, ale prostě dobové označení. Vracel se zprávami těch lidí, co byli v tom táboře pro rodiny doma, vracel se, aby na jedné, na druhé straně šmelil s cigaretami, prostě nebyl to úplně černý, jako nebyl to bílý hrdina.
A nakonec začal pracovat pro americkou zpravodajskou službu. Tu hranici už jako agent chodec přešel asi 50krát, což jako už samo o sobě vyžaduje určitou odvahu. Podařilo se mu vybudovat jak v Čechách, tak na Moravě, tak na Slovensku funkční zpravodajské sítě. A čili ten protikomunistický odboj tam je naprosto jasný. A pak ho při jednom z těch přechodů zatkli ho v Praze na hlavním nádraží při jednom z těch návratů do Československa, protože ho prozradil jiný agent, který byl ale zároveň agent Ministerstva národní obrany, Oldřich Mihola, řečený Zmetek, nebo skrytým jménem Zmetek, což opravdu odpovídalo tomu, jak se Mihola choval. A Gavenda byl odsouzen k trestu smrti. A ještě předtím byl vyslýchán v tom pověstném domečku na Hradčanech. A když ho tam sadistický dozorce Pergl vyslýchal, tak Gavenda, přestože měl spoutané ruce, tak ho zmlátil židlí. A řekl mu, já vím, že mě pověsíte, ale mlátit mě nebudete. To je opravdu zapsáno jako v protokolu. Uh-huh. Takže Pergl skončil v nemocnici, Gavendu dali někam jinam. Dostal ten trest smrti. Zase z neznámých důvodů, asi zřejmě intervence rodiny, mu to Gottwald změnil na doživotí. A Gavenda skončil v Leopoldově, což byla asi jako i na poměry komunistického Československa jako velmi brutální věznice, kde třeba byli vězni jako běžně týráni hladem a museli zároveň tvrdě pracovat. A Gavendovi se podařilo s 5 nebo 6 dalšími lidmi, včetně zase dalšího obrovského fréra Pravomila Reichla, z toho Leopolda utéct a dostat se znovu z Československa do Německa. A tam už ty Američani jako byli takový rozpačitý, to si říkal, tak jako byl tam dlouho, co když je to teda dvojitý agent. A Gavenda začal dělat pro francouzskou zpravodajskou službu a chytli ho znova. No a pak už ho pověsili na Pankráci. A když ho pověsili, tak mu snad bylo asi lehce okolo 30. Vlastně tohle všechno stihnul za velmi, velmi mladý život. To je neskutečný příběh. No, to jsou neuvěřitelné příběhy, tohle všechno. No. A těch neuvěřitelných příběhů jsou je prostě desítky, možná stovky. My tady máme v Novém Městě třeba Cyril Musil. Já jsem ho chtěl tady v regionu připomenout, byste mě předešel, takže děkuju. Tomu žádný díl zatím jmenován nebyl a na toho jsem teda přichystán. Aha. A no, nebo cigánský, ještě odbývá Serynek, což je taky ta cigánská rapsodie, třídílná, což skvělá úplně. Což jsou fakt neuvěřitelné. To je zatím nejlepší kronika partizánského hnutí v protektorátu, jaká zatím vyšla, nebo nejpodrobnější. Já jsem vám chtěl hrozně moc poděkovat, že jste přijal naše pozvání. To už to máme za sebou. To už máme za sebou. To je skvělé. Že jste přijal naše pozvání a že jste sem přijel. My si toho hrozně moc vážíme i za to, co jste říkal, za ty vaše názory, pohled na popularizaci dějin, protože si myslíme, že taky si myslíme, že tohle je ta správná cesta a budeme se těšit třeba někdy jindy ještě. Já moc děkuju za pozvání a moc mě těšilo. Děkuju. Moc děkujeme.